Zdravím vás lidi, mé jméno je Pepa a vítám vás u dalšího Let's Play na Mafii. Další mise bude volební kampaň. Tato mise se dá udělat třemi způsoby, jak tam vlíst, jak odejít. Jak odejít uvidíte sami, ale abyste se na to nemuseli koukat pořád odznova, tak vám to vždycky se střihnu. A budete to mít udělaný. Jak tam vlezu? Nebo já to udělám a potom jak to bude úplně na konci. Jo? Tak jo, nebudu to už dlouho zdržovat a můžeme se pustit na to. Tak. A v pravém horním rohu můžete vidět logo Key4U, mýho partnera. Ten chlápek mě pije krev. Má podíl v polovině nevěstinců, který nám neplatí podíly ze zisku a dovolí si kecat o likvidaci zločinu ve městě. Kdyby jenom kecal, tak se na něj můžu vykašlat. On se ale snaží se svýma kurvičkama expandovat i do našeho rajonu. Mám takový pocit, že přišel čas ukončit jeho politickou kariéru. Bohužel volby jsou daleko. Budeme ho tedy muset odstranit fyzicky. Pane, nebylo toho násilí už trochu moc. Já jenom, aby se to nakonec neobrátilo proti nám. Mám z toho opravdu divný pocit. Tome, jsme těsně před vrcholem a poslední, kdo nám brání, abychom ovládli tohle město, je jeden člověk. Odděláme ho na veřejnosti jako Morela? Na veřejnosti ano, ale ne jako Morela. Oddělat politika je přeci jen choulostivější, než oddělat gangstra. Uděláme to tak, aby nás nikdo nemohl obvinit. Stačí nám jenom spekulace a strach, který to vyvolá. Takže, jak to uděláme? Pan Seaver má dneska setkání s občany v parku na malém ostrůvku nedaleko Central Islandu. Normálně by to byl problém, protože z ostrova je pouze jedna úniková cesta po malém můstku. Ale Vincenzo vymyslel zlepšovák. Vzal běžnou armádní pušku a přidělal na ní teleskop. Takže budeš moci přesně mířit z mnohem větší dálky než obyčejně. A tím pádem nebudeš muset vůbec být na ostrově. A kde teda? Na Central Islandu je jedno místo, odkud je na ostrov překrásný výhled. Věž staré opuštěné věznice v severním cípu ostrova. Jakmile se tam dostaneš, máš celý park jako na dlani a s tou puškou nebude těžké odstranit náš cíl, aniž by kdokoliv věděl, co se děje. To vypadá jako docela reálný plán. Přesně tak, ale nejdřív si zajdi za Vincencem pro tu pušku. Dobře, držte mi palce, pane. A pamatuj si, Tome, musíš to udělat z dálky, nikdo tě nesmí vidět a buď opatrný. Když ho hned netrefíš, určitě ho skryjou a je po akci. Ano, pane. Tak jo, zeptáme se ještě Salieriho, co nám řekne. Ten parchan Seaver je typickou ukázkou dnešních politiků. Dělají zákony, které něco zakazují, ale pak to sami dělají, protože pod svítnem je největší tma. Jenže jakou váhu má zákon, který je udělaný, aby odstranil podvodníkům, co ho vymysleli konkurenci, a oni pak mohli sami dělat to, co zakázali. A ti to povím. Žádnou. Je to, jako by takový zákon neexistoval. Můžeš se na něj vykašlat, pokud si myslíš, že tě nechytnou. Dobře, pane Salieri. Tak jo, jdeme. Dáme si k Vincenzovi pro zbraně, že? Tak.
Adam. Ahoj. Prej máš pro mě nějaký zázrak, Vincenzo. Budeš asi potřebovat zamířit na velkou dálku, tak jsem na to hledal nejlepší zbraň. Vojáci zkoušejí namontovat na klasické pušky optiku, podobně jako na lovecké. Sehnal jsem pušku Mosin Nagant. Vyráběla se u nás pro Rusy, který ji upravovali na odstřelovačku. Ještě to je dost dobrá a přesná zbraň. Vypadá to zajímavě. Doufám, že to bude i fungovat. Na tome, tady si ještě ve mně jako pořádnou pistoli. Člověk nikdy neví, koho potká. To je velká pravda. Díky. Tak jo, bereme si Mosina. No, tak. A teď jdeme za Ralfem. Tak. Tak co, Ralfe? Ahoj ty Tome, mám pro tebe tohle. Je to solidní, prostorný a bytelný auto. Myslím, že se ti bude líbit. No a dostaneš se do něj úplně jednoduše. Děkuju ti, Ralfe. Jasně, díky, Ralfe. Tak jo, to můžeme vyrazit na politiku. Tak jo, to můžeme. Tak jo, teď jdeme do věznice. Teď jdeme krásně do věznice, kde on děláme politika. Tak. Tady by to vezmeme s kratkou. Pozor! Pane Bože, pozor! Tak. Tak to. A za chvíli budeme brzo už u věznice. Tak. Tady vystoupíme hezky. A teď vám řeknu ještě dřív takový nefný pravidlo. Nejdřív dvě možnosti, jak tam vstoupit a vystoupit z toho vězení a pak vám a ten třetí pokus bude vám ukázat celý postup ve hře. Tak jo, můžeme jít na to už. Jaký problém? Tak jo. Tak. Tak jo. Tady by to bylo. Teď tam ještě vlezeme.
Tak. Tak. Dobře. Myslel jsem si, že sem spadne a nebude tady ležet, jak tady ta hra to má ve zvyku. Dobře. Jo, podíváme se sem ještě, tak. Tak jo. Tady bych to střihnul a uvidíme se, až budeme venku z věznice. Tak jo. Tady to by byla první možnost. A teď vám ukážu další. Doufám, že se vám bude líbit. Tady vám to střihnu. Tak jo, jsme zase na místě. A teď vám ukážu druhou možnost. Tak jo. A to bude taková, to sami uvidíte. Hej, pane, se nezmíte, tady se pracuje. Vážně nějaký problém? Jo? Cípni. Tak. Tady to zahodíme. A jdeme dolů. Tak jo, tady vám to střihnu a uvidíme se až na konci. Zdarec. Tak jo, tady bychom pozabíjeli a jeli bychom buď k Lukasovi a nebo k tomu, nebo do Salieriho baru. Tak jo, a teď vám ukážu další možnost. Tak jo, budeme už zase u staré věznice, už jsme. Tak jo. Teď ho nezabiju, ale jenom na něj namířím zbraní. A teď vám ukážu celý postup. Hej, pane, se nesmíte, tady se pracuje. Fakt? Tak jo, hošo. Fakt, ale projde. Tak jo. Už jdeme pro politika, že? Tak. Tak, co pak by to bylo za akcičku, kdyby se něco neposralo, že jo, v mafii. Tak. Tak. Zamíříme a děláme. Thank you.
také. Zdechni. Tak. Jdeme dál. Nic. Dobře. Podíváme se ještě dál, co tady bude. Tady jsem ještě nikdy nebyl, jo? Tyhle ty bastarde. Ty jo. Tady jsem opravdu nikdy nebyl, jo? Takže tady to berte takovou premiéru, jo? Dobře, jdeme. Jdeme už zpátky. Tak jo. Jo, tady jdu, hajzle. Tak co, hošové? Dobře? Nebo špatné? Tak jdeme. Přebijem se ještě. Tak. A jdeme. Ty svině! Rozsekám tě na kus! Vážně? Tak jo. To vidím. Já k mě rozsekáš. Jen tak dál. Sekáči. Co pak nám řekneš? Co to bylo za střelbu? To je ono, chlapče. Co to bylo za střelbu? Tak to je ončo. Vezmeme si páčidlo a zahodíme. Protože ho nepotřebujeme. Zabiju tě! Pojďte mi pomoct! Tak jo.
Tak jo, ty vole. To se ti jako nepovedlo. Tak jo. A jdeme nahoru. Tak jo, jak jsem šel předtím doprava, tam jsem opravdu nikdy tam jsem opravdu nikdy nešel a nevím, co tam opravdu bylo, jo. Takže abyste o tom věděli, jo. Tak jo, a teď jdeme na politiku. Dáme tam optiku. To je on, čo. Ach jo, a teď ho musíme oddělat. Tak, takhle se mě to líbí. A teď jdeme zpátky. Tak. Vlastně zapomněl jsem vám ještě něco ukázat. Tady nahoře. Že tady máte tady toho. Že ho můžete i trefit. To je taková zajímavost, no. A že z toho spadne z té loďky, no. Tak jo. Teď si dojdeme až dolů. Tak. Tak. A tady jsme byli, vidíte? Tady jsme byli a to jsem opravdu nevěděl, že se tam můžu i dostat, jo? Tak, a teď vám něco chci ukázat ještě. To je Lor! To je ten, co bez do kanálu a patilo si, že to střílení! Pane, promiňte, ale stal se tu zločin a musíme vás kontrolovat. Je to jenom běžná rutina. Děkuji, všechno je v pořádku. Dobře, doufám, že se vám tady to líbilo, protože to byl ten bonus k tomu, o kterým jsem ani neříkal. Tak jo. Tady to by bylo všechno pro to a ještě pojedeme k Lukasovi, že jo. A tady toho Magora přijedeme. Ano. To je ono.
a teď jdeme k Lukasovi a ten nám dá nějakou prácičku, že jo. Já doufám, že ji nám nějakou dá, že jo. Tak. Jdeme k Lukasovi. Tak kde pak jste? Tak jo, ty vole. To jsem nečekal, že když mu pomůžu. Že na mě to ač nepadne, dobře, jo? Dobře, no. Tak jo. Tak se Lukasuj. Zdravíčko, tak jak dneska je? Právě jsem se vrátil z kriminálu. Dobrý vtip, ale teď na to není čas, Tome. Potřeboval bych, abys rychle zajel pro jednoho člověka do Worksporter. Ale rychle. Za chvilku si pro něj pojedou Poldové a on o ničem neví. Kde to je? Nikdo jiný v obleku tam asi nebude, takže ho určitě nepřehlídneš. Musíš ale spěchat. Buď tam dřív než Poldové, nebo je s ním amen. Přivez ho sem. Dobře, jdu na to. A to s tím kriminálem. To nebyl for.
jede to. Tak. Konečně jdeme už k Lukasovi. Ty jo, ty seš tak vylízaný. Ty jsi opravdu vylízaný, Lukasův příteli. Víš, že tě hledá policie a ty do nich začneš ještě střílet. Je tady to normální? Asi není, co? Tak jo. Podíváme se, kolik toho tam máme všeho. Dobře, no. Tak. Dojedem teďka, kulka soj. Z masinu si jedno vystřelíme. Tak, zahodíme. Uklidíme pumpovku. Tak. A jdeme teďka k Lukasovi. Co se stalo, Lukasi? Přišli na tebe, domákli se, kde seš a dostal jsem echo, že po tobě dneska půjdou. Zaplať mám, už je to takhle dopadlo. Mohl jsem si posedět v chládku. Poděkuj tady Tomovi, ten pro tebe riskoval. Díky, kamaráde, budu si to pamatovat. Rádo, sestru. Dobrý, zatím si někde sedni. Já tady s Tomem potřebuju ještě něco domluvit. OK. Tome, mám tady pro tebe lahutku. 16-válec z karoserii na zakázku. Sběratelský kousek. A kde ho najdu? V Oak Hill, kde spořádá jeden zazobanec party. Bude tam spousta hostů, jeden z nich má právě to auto, po kterým prahneš. Odemkneš ho stejně jako normální V16, ale jinak je to spíš umělecký díl než auto. Místo poznáš, že tam bude parkovat hodně drahých aut. Fajn, díky za ty. Tak jo, teď jedeme pro to auto a vezme si jiný, protože tamto červený, co jsme měli, je krásně zdemolovaný. Berem si nějaký jiný, který má větší zrychlení. Kde pak seš? Támhle je. Tak. Netrup. Už přešel konečně. Ukradli mi auto!
a jedem. Tak, na manuál a jedem. Tak. Braně, co máme, tak si přebijem. Tak. Tak. To je ono. A tady vám to střihnu a uvidíme se až na místě. Tak. Tady ty dva sejmem. Tak. Tak a vystupujem. Tak. A teď nám zbývá jenom odjazd stráže. Tak jo. Stráže jsou překonaný. Tak jo. A teď stačí jenom nasednout a jet. Tak a jede se. A vracíme se do Felior Baru. A tady vám to střihnu a ukážem si další možnost. Tak jo, teď jdeme si ukázat tu druhou možnost. A tam tím autem bychom daleko nedojeli. Tak si vezmeme jiný. Tady to je taky dobrý. Zavolejte policii! Ne, ukradli prosím, nezabíjej mě! A berem ho. Tak a jde. Můžete mě být, prosím. Tak. Jedem.
Tak jo. Už jsme nahoře. A tady vám ukážu klidnější způsob. Počkáme si, co nám ještě řeknou. To by mi nepomohlo ani tohle. Pravdě. Podívejte se. Asi tak může je? Asi dost. Myslím, že to je na zakázku. Vezmou normální auto a udělají mu úplně nové boty. Musí to stát šílené. Tak zhada, koukali jste se hošové. Ale neočumujte mi to tady, ještě mi to poškáme. Slyšeli jste? Vydám, že tady není nic na koukání. Se tak moc nestalo. To by se zbláznil, co pak se nemůžeme jen podívat? To znám. Když jen podívat a pak je auto fuč. Vyďme se. Teď už jdem! Tak jo. Teď už jsme dojeli do baru. Tak co, hoši? Co vy zkoumáte? Jihy se nevyzkoumali. Pane Bože, pomoc! Krade mi auto! Prosím, nezabíjej mě! Thank you.
Tak a jedeme. Konečně. Tak jo. Já jdeme do Siláče. Tak jo. Za chvíli už budeme v Salieri Baru. Tak jo. Tak jo. Tak jo lidi, teď si dojdeme do Salieri Baru. Ale předem, a ne zadem. Tak jo, odebereme si tady to Number 6. A tady to si odebereme. Tak jo. Tak jo. Pro dnešek by z tady z toho Let's Playe by bylo opravdu všechno. Jestli se vám tady ten Let's Play líbil, tak můžete dát like, popřípadě i odběr. A jestli se vám to líbilo ještě víc, tak to můžete sdílet i na všech sociálních sítích, které máte. Taky mě můžete sledovat kromě YouTube i na Facebooku, na mojí fanpage a na Twitteru. Tyto odkazy budete mít v popisku videa. A taky jste mohli vidět v pravém horním rohu logo Key4U. Tak jo.
Takže pro dnešek a ode mě by to bylo opravdu všechno. A taky jsem zapomněl říct, že další mise je. Jen tak pro radost, můžete se na to těšit. Tak jo, zatím se mějte a čau!